je tady. On se snad snaží dovést hořící vůz do cíle. No to je neskutečné. To je neskutečné, co ten Ludvík vyvádí. Volá ta mechaniky, teď teprve vyskakuje. Je to fagule jako hrom, přímo tady pod cílovou věží. To je krásný pohled, ten sloup dýmu. A podíváme se ještě jednou na záznam. To je Klaus Ludvík.